Karolína Muchová ve finále Advantage Cars Prague Open Bizonova nestačila na Markétu Vondroušovou po setech 5-7, 1-6. Jak se na to dívat? Dívám se na to pozitivně určitě, že jsem došla do finále. Dneska to byla škoda, dělala jsem hodně chyb, bylo velký vedro a Maki hrála dobře, držela to ve výměnách víc. To asi vše. Užila jste si ten zápas aspoň? Užila určitě, potom jsem se trošku trápila fyzicky, takže to už bylo takový trošku trápení na tom kurtě v těch dalších výměnách, ale jo, užila jsem si to. Před semifinále jste ještě nechtěla mluvit o životním úspěchu, dá se mluvit už teda teďkon, že to je největší úspěch, kterou jste zatím dosáhla? Je to určitě velký úspěch, ale doufám, že životní úspěch teprve přijde. Ale dosud, dosavadní? Asi je to největší můj úspěch, jo. Určitě jich teda bude víc, jak říkáte, vy jste tu kariéru nastartovala už na začátku, jak si vlastně pamatujete na svoje tenisové začátky, v mladších žácích jste byla pátá v republice, jak si pamatujete na tyhle ty první větší turné? Moc je nepamatuju, popravdě. V mladší žáci, no to je hodně dozadu, jakoby, to je hlavně teďka o to, jak hraju teď, takže uvidíme, jak to půjde dál. Kdo vás třeba k tenisu přivedl, nebo první teda nějaký první zážitky úplně z hraní? Tak taťka mě přivedl určitě k tenisu. Já jsem dělala hodně sportů dohromady, takže jsem si potom až později vybrala tenis, jakoby, protože to mi nejvíc šlo, měla jsem nejvíc úspěchu, takže jsem skončila u tenisu a tak no. Které byly ty jiné sporty? Hrála jsem házenou a takový jako doplňkový jsem dělala akvabely a gymnastiku a takhle. V těch juniorských let ještě v tenise největší turnaj bylo vítězství na pardubické juniorce nebo něco bylo ještě? Moc to nebylo, protože já jsem byla zraněná v té době, já jsem právě odehrála tu pardubickou spíš, takže to je určitě největší úspěch z juniorů. Jak si pamatujete na tadyhle ten mistrovství juniorské? Tak já jsem ho hrála vlastně poprvé, jakoby já vyhrála jsem to, takže já určitě na to ráda zazpomínám vždycky. Ještě pár týdnů předtím tam byl úspěch na Slovensku, na ITF-ku na desítce, první titul. Jo. Jaké jsou vzpomínky na tohle? Na to jsou taky určitě pozitivní vzpomínky. Já jsem vlastně na ten turnaj ani neměla jet do těch Michalovců, protože jsem byla zraněná, pak mě tam zapsali a nakonec jsem byla taková uvolněná a vyhrála jsem to, takže na to taky určitě ráda vzpomínám. Jo, všechno vám gratuloval po prvním vyhraném turnaji na okruhu ITF a jak? Kdo všechno? Jaké byly ty pocity obecně? Tak určitě jsem byla ráda, gratulovali mi asi blízcí kolem a jo, byl to úspěch v té době. Cítila jste, že to pak jde jenom nahoru v roce 2015 v Polsku semifinále na 25. bylo? Hned potom cítila jste, že se ta kariéra zvedá nahoru? Jo, tak uhrál jsem vlastně ty první body a šlo to nahoru jakoby žebříčkově, takže jo. Jak vzpomínáte na loňský rok, tam byly třikrát finále, jedno vítězství? V Egyptě, v Trnavě. Jo. Vzpomínám na to taky v dobrým. Jsou to úspěchy a jo, měla jsem vlastně nejlepší žebříček v té době, takže na to taky vzpomínám dobře. Jak bylo důležité, že drželo to zdraví, že to nebylo jako dva roky předtím? No, ono úplně nedrželo právě to zdraví, protože já jsem to vlastně dohrála ty turnaje, tady ty německá tohle a pak jsem si musela dát pauzu kvůli zranění ruky vlastně. A určitě jsem byla ráda, že jsem uhrála nějaký ty finále. Když byste jeden z těch roků měl vybrat jako průlomový, kdy se tak vaše kariéra co nejvíc vedla, bylo to loni nebo ještě předtím? Loni asi loni právě ty německé, jak jsem hrála, pak jsem se dostala vlastně na kvalifikaci US Open, takže to bylo loni. Jak se teda budete s odstupem času dívat tadyhle na ten turnaj? Budu se na něj dívat pozitivně, jak už jsem řekla, jsem ráda, že jsem došla do finále a že jsem uhrála nějaký body a zase mě to pošlo trošku výš. Už se tady mluvilo o změně vašeho trenéra, které byly ty jména, které jste vystřídala, kdo vás teď trénuje, kdo všechno je ve vašem týmu? Trénuje mě Emil Miške ze Slovenska a v kondici mi zajišťuje vlastně Andrle Sport a trénuju s Jakubem Fričem. A v týmu, abych na někoho nezapomněla.
Pan Kodeš mi dává rady, takže asi to je všechno. Jak důležité jsou ty rady od pana Kodeše? Tak určitě mi to pomůže. Pomůže do těch zápasů, má nějaké zkušenosti. Co konkrétně vám třeba předává? Právě ty jeho zkušenosti nějaký, co vždycky vidí, nebo takhle tady před zápasem vždycky omrkl ty hráčky a něco mi takhle poradil. Jste na kurtu hodně klidná, jak těžké je to zvládat všechny ty situace s takovou bravurou? Jo, ten dlouhý rozhovor dneska. Jsem klidná, no, snažím se to držet v sobě. Jo, už nevím, co říkám. Snažím se to nějak ty negativní emoce neprojevovat a spíš takhle být pozitivní na tom kurtě a neplýtvat tou energií, no. Markéta Vondrušová třeba říkala, že máte hodně styl podobný mužskému tenisu, jak vy se na tohle díváte? Nevím. mužskému tenisu, tak nevím, jestli se to podobá mužskému tenisu, možná, že tak trošku měním, že je takový pestřejší, že měním trošku rytmus, asi takhle to myslela. Myslíte tam, že je nepříjemné aspoň trošku víc pro ty soupeřky? Asi si myslím, že jo, že to je asi nepříjemnější, jo, nepříjemný. Jaký teda bude teďka váš další plán tenisový? Můj další plán je teďka určitě volno, dolečit trošku nějaký menší zranění, co jsem tady měla, a potom budu hrát v Německu 60 kvalifikací.